Krásný dobrý den všem, moje jméno je Liška Petr a jsem autorem téhle deskové hry, která se jmenuje Jak dobře to u nás znáš, Pelřimovsko, Humpolecko, Pacovsko a v tomhle videu bych vám rád vysvětlil pravidla téhle hry. Tak, cílem hry je obsazovat svými figurkami barevné regiony, ve hře jich je šest, vidíte je tady na mapě a budovat v nich co největší převahu nad ostatními hráči a díky tomu získávat vítězné body. Vítězí hráč, který má po odehrání všech otázkových karet a závěrečném vyhodnocení nejvíce vítězných bodů. Součástí hry je kromě herního plánu ještě 40 hracích figurek, 8 hracích žetonů, 101 herních karet otázek a 31 herních karet výhod. Součástí jsou i herní pravidla. Ještě doplním, že hra je určena dvou a čtyřem hráčům od deseti let. Herní plán dejte do prostřed stolu a každý hráč si vezme všechny figurky a žetony jedné barvy. Jeden z žetonů dejte na počítadlo bodů na hodnotu 0 a druhý žeton dejte na ukazatel moci úplně vlevo. Dále je potřeba nalosovat počáteční rozmístění figurek na herním plánu. K tomu budete potřebovat karty výhod. Takže vezměte si balíček karet výhod. Každá z karet výhod má ve svém pravém rohu nějakou barvu. Vyberte 6 karet výhod, přičemž každá musí mít jinou barvu. Ve hře žlutá, modrá, červená, fialová, zelená a hnědá nebo oranžová chcete-li. Každá z těch barev se shoduje s barvou jednoho regionu. Nejde teďka vůbec o efekt té karty, ale jde vyloženě o barvu rohu. Vezměte těch šest karet, jeden z hráčů je zamíchá a rozdá každému hráči jednu kartu. Každý z hráčů kartu otočí a podle toho, jakou barvu rohu má, tak do toho regionu umístí dvě své figurky tady vidíte třeba zelená, jo, takže žlutý hráč umístí dvě zelené, dvě své figurky do zeleného pole. Tady je červená, takže zelený dává do červeného a modrý, ten dostal fialový region, takže dá si dvě své figurky do fialového regionu. Pak se ty karty vrátí tomu hráči, který míchá, ten je přidá k těm dvou, které nebyly vylosovány a znova je zamíchá a celý proces se opakuje znovu celé se to opakuje vlastně až do té doby, dokavať všechny figurky nejsou na hracím plánu. Ve chvíli, kdy máte všechny figurky na herním plánu, můžete vrátit těch šest karet do balíčku karet výhod a jdeme na přípravu herního balíčku karet otázek. Ve hře jsou dva druhy otázkových karet. Jedny jsou vyhodnocovací, to jsou ty, co mají velké červené V v pravém rohu, a druhé jsou ty, co jsou nevyhodnocovací. Těch je poměrně víc, takže je to větší balíček. Rozdělte si ty uh, karty na ty V a ty nevéčkové, a každý ten balíček pořádně zamíchejte a položte, položte tak, aby nebyly vidět uh, otázky. Ve chvíli, kdy je máte zamíchané, tak z balíčku těch nevyhodnocovacích karet, z toho většího, odpočítejte 20 karet. A z toho menšího balíčku, těch vyhodnocovacích, kde máte ty karty s těmi V, tak dejte čtyři stranou. Ostatní karty můžete dát do krabice, nebudete je při této hře potřebovat. Poté z balíčku těch nevyhodnocovacích karet udělejte 4, takže na prvním balíčku bude 6 těchto karet, ve druhém bude 5, ve třetím balíčku bude také pět a v posledním budou čtyři karty. Potom vemte ty čtyři Včkové karty, do prvního balíčku nepřidávejte žádnou, do druhého přidejte jednu, stejně tak do třetího a do posledního dejte dvě. Vzniknou nám tak čtyři balíčky po šesti kartách. Každý z těch balíčků vezměte a pořádně zamíchejte Poté vemte první balíček a vyložte ho zase otázkami dolů na herní plán do příslušných políček. Tvoří vám to nabídku otázkových karet. Druhý balíček dejte na třetí a ten třetí potom takhle na ten čtvrtý. Tohle je dobírací balíček karet, dejte ho někde v okolí ty nabídky karet, budete tam potom z toho doplňovat, doplňovat ty karty. Poslední věc, kterou je potřeba udělat, je zamíchat pořádně balíček karet výhod. Každý hráč si do začátku hry vezme dvě karty výhod, nebo mu je někdo rozdá, to je jedno. A pak se vytvoří nabídka karet výhod. Když se otočí Obsahem nahoru, aby bylo vidět, jakou výhodu poskytují. Zase balíček se umístí někde v jejich okolí. Na ty karty výhod se samozřejmě můžete podívat. Tím je všechno připraveno a můžeme se vrhnout do hry. Hráč ve svém tahu přesouvá figurky tak, aby v případě vyhodnocení, které může přijít po každém tahu hráče, získal co nejvíce vítězných bodů a bodů moci. Každý hráč může ve svém tahu vždy přesunout až dvě libovolné své figurky a pohyb mezi regiony není nijak omezen. Hráč může figurky přesouvat libovolně. Další pohyby, ať už svými nebo cizími figurkami, může hráč získat správnou odpovědí na otázku. Hráč si vybere z nabídky otázkových karet vyložených na herním plánu. Vybírá si vždy jednu kartu, přičemž výběr probíhá na základě herní strategie. První věc, kterou musí hráč rozhodnout, je, zda chce získat pohyby pro své nebo cizí figurky. Dle toho zvolí sloupec, ze kterého bude vybírat kartu otázek. Poté volí počet pohybu, které chce získat. Počet pohybu je dán číslem na rubu karty. Pozor, čím více pohybu hráč chce získat, tím těžší otázku může taky očekávat. Jak už víte, ve hře jsou dva typy otázkových karet vyhodnocovací a nevyhodnocovací. Pokud hráč vybere nevyhodnocovací kartu, běží jeho tah normálně dál a zodpovídá otázku. Pokud ovšem vybere z nabídky vyhodnocovací, tak okamžitě proběhne vyhodnocení. O tom ale až později. Zůstaňme teďka u modelu, že hráč si vybere nevyhodnocovací otázku. On samozřejmě v tu chvíli neví, jestli je nebo není vyhodnocovací. Tam to probíhá tak, že hráč si vybere kartu, dejme tomu, že v našem případě to bude, že chce pohybit cizími figurkami, to znamená, že zvolí druhý sloupeček. Ta má samé varianty tři, takže v podstatě jednu, kterou zvolí, vybere si třeba tu svrchní. Tuto kartu. Vezme, aniž by se podíval na její obsah, tak ji podá jinému hráči, kterého se vybere, a ten pro něj bude číst otázku. Hráč, který čte otázku, nejprve oznámí, jestli je vyhodnocovací nebo nevyhodnocovací. V našem případě je nevyhodnocovací, takže se přechází okamžitě ke čtení otázky. Na každé kartě jsou tři otázky, přičemž se čte pouze jedna. To, jakou otázku bude hráč číst, určuje barva rohu karty výhod, která je v nabídce úplně nejvýš. V našem případě je to zelená. Toto se samozřejmě v průběhu hry mění tím, jak si hráči vybírají z nabídky výhod, a samozřejmě ve chvíli, kdy se tam změní ta pozice té karty, třeba jako tady na červenou, tak se změní i otázka, která se bude číst. Při odpovídání má hráč na výběr ze tří možností. Správná odpověď je vyznačena tučně. Dle odpovědi se hráči poté přidělí nebo nepřidělí pohyby navíc. Dejme tomu, že v našem případě hráč zodpoví otázku správně, takže má dva svoje základní pohyby svými figurkami a ještě získal tři pohyby cizími figurkami. Ty opět nejsou nijak omezeny, může si vybrat libovolnou barvu a přesouvat z libovolného do libovolného regionu, přičemž omezení jsou pouze kartami výhod, o kterých se budeme bavit později. Hráč tedy třeba nyní se rozhodl, že posune prvně své figurky, poté cizí. Samozřejmě v v této fázi už může využít i karty výhod, které mají využití na tahu, a hráč může libovolně kombinovat to, jestli nejprve zahraje karty nebo přesune figurky. Po odehrání všech pohybů se doplní nabídka otázkových karet na míchaného balíčku a natahu je další hráč. Vyhodnocení nastává ve chvíli, kdy jeden z hráčů vybere z nabídky otázkovou kartu s červeným V v horním rohu. V tomto případě se hra zastaví a proběhne vyhodnocení, při kterém se dle rozložení figurek v regionech rozdělí vítězné vody a body moci. Každý region se vyhodnocuje samostatně a to, od kterého regionu se začíná vyhodnocovat, určuje hráč, který kartu vybral, tedy hráč, který je na tahu. Další regiony se poté vyhodnocují po směru hodinových ručiček. Vítězné body za region dostane hráč, který zde má nejvíce figurek. Počet získaných vítězných bodů se určí jako rozdíl počtu figurek dvou nejsilnějších hráčů v daném regionu. V tomto případě je to červený a zelený. Žlutý zde nemá žádný vliv. Červený má čtyři, zelený dva, to znamená, že červený hráč získá za tento region dva vítězné body. Posune tedy svůj červený žeton o dva body dopředu. Zároveň, protože v regionu má nejvíce figurek, získá i jeden bod moci. Takže svůj žeton na ukazateli moci posune o jednu, jedno políčko doprava. Takto je vyhodnocen modrý region a může se postoupit dalšímu posměru hodinových ručiček, což je červený. V tomto regionu jsou dva nejsilnější hráči, modrý a červený. A ve chvíli, kdy je v regionu remíza dvou nejsilnějších hráčů, tak body nezískává nikdo. Žlutý ani zelený na tento region nemají žádný vliv. Stejná situace je i ve žlutém regionu. Tady jsou nejsilnější žlutý a zelený, mají po třech. Po třech figurkách, takže za tento region taky nikdo nezískává vítězné body ani ani bod moci. To samé je v hnědém regionu, a ve fialovém regionu už je to jinak, tady má převahu žlutý hráč, druhý nejsilnější je zelený, modrý tady nemá žádný vliv. Je to tady 5 versus 2, to znamená, 5 minus 2 jsou 3. Takže žlutý hráč získá 3 body a posune svůj žeton o, o 3 body dále. Zároveň získává i jeden bod moci. V zeleném regionu má nejvíce figurek modrý hráč, 3, druhý nejsilnější je tam červený, má 2, to znamená 3 minus 2 je 1, to znamená modrý získává jeden bod za tento region, posune svůj žeton a zároveň posune svůj žeton i na ukazatelích moci. Žetony se dají dávat takto na sebe, takže není problém s prostorem. Tak to tedy proběhlo vyhodnocení, poté se pokračuje klasicky čtením otázky a pokračuje se ve hře normálně dál. Díky bodům moci získávají hráči výhody do hry. Pokaždé, když hráč stoupne na zelené políčko, může si z nabídky výhod vybrat libovolnou kartu, přičemž kartu si vezme do ruky a drží ji v ní, dokud ji nezahraje. Nabídka výhod se i hned doplní z balíčku. Pokud hráč dojde nakonec počítadla bodů, čili získá více než 29 bodů, vrátí svůj žeton na poličku 0 a jde znovu. Současně si z krabice vezme kartu otázek, která má na rubu číslo 1. Kartu položí před sebe číslem nahoru. Karta značí, že hráč již získal ve hře 30 bodů. Pokud hráč projde celé počítadlo znovu do konce, vymění si kartu s číslem 1 za kartu s číslem 2, případně s číslem 3. Tyto karty pouze slouží k tomu, aby si pamatovali hráči, kolikrát to počítadlo bodů prošly, ale je to důležité pro závěrečné sčítání bodů. Hra trvá. Do té doby dokavať nejsou vybrány všechny karty otázek. Pokud je... Palíček spotřebovaný, když se karty nedoplňují a hráči vybírají ze stále omezenější nabídky, až vyberou i tu poslední. V tu chvíli hra končí a provede se už pouze závěrečné vyhodnocení a vyhlášení vítěze hry. Jak už bylo řečeno, závěrečné vyhodnocení probíhá po odehrání všech otázkových karet. A probíhá tak, že každý hráč může před tím závěrečným vyhodnocením přesunout jednu svou figurku. Začíná hráč, který byl na tahu poslední, a dále se postupuje proti směru hodinových ručiček. Hráči mohou zahrát i karty výhod s použitím, když si na tahu. Po tahu všech hráčů proběhne závěrečné vyhodnocení, které začne od červeného regionu. Při něm se přidělují už pouze vítězné body, nikoli body moci. Před závěrečným vyhodnocením může být zahrána i karta výhod a rychlá spolupráce. Posledním aspektem, který je potřeba přiblížit, jsou karty výhod. Ty jsou ve hře velkou zbraní a platí pro ně určitá pravidla. Tím nejdůležitějším pravidlem je, že každý hráč může vlastnit maximálně dvě karty výhod. Pokud má hráč právo získat kartu výhod a už dvě na ruce má, tak toto právo do braci kartu e, zaniká. Ve hře se můžete setkat s různými výhodami. Jsou zde kouzelný dědeček, povodeň, tajná informace, rychlá spolupráce, virová pandémie, špatné vedení anebo naopak skvělé vedení. Některé z výhod, jako třeba světaznalý dědeček, jsou jednorázovou výhodou. To znamená, použijete je a vrátíte je do spod balíčku. Ve hře jsou ale i výhody s dlouhodobějším efektem, například skvělé vedení. Ve chvíli, kdy použijete tuto kartu s dlouhodobým efektem, tak ji přiložíte k regionu, který chcete a má efekt až do dalšího vyhodnocení. Jo, to samým platí například pro virovou pandemii. Karty s dlouhodobým efektem se nedají použít na dvě na jeden region. Kromě časového dělení na dlouhodobé a jednorázové efekty se karty dělí ještě na karty, které můžete použít ve svém tahu, nebo třeba před vyhodnocením, nebo třeba před čtením karty otázek. Je potřeba se důkladně podívat, kdy tu kartu můžete zahrát. Ve chvíli, kdy je po vyhodnocení, tak se tyto karty s dlouhodobějším efektem dávají do spod balíčku. Pokud si hráč vybírá výhodu a nelíbí se mu ta aktuální nabídka výhod, může provést výměnu. Pokud se tak rozhodne, ro všechny karty z nabídky výhod dá do spod balíčku a vyloží tři nové karty. Ovšem pozor, bude ho to stát dva vítězné body. Poté si může vybrat libovolnou výhodu. Závěrem ještě pár ukázek toho, jak se dají karty výhod využít ve hře. V tomto případě působí na modrý region karta skvělé vedení, takže se dvojnásobí vítězné body získané. Takže místo dvou, které by červený nyní získal, má čtyři. Tady je opačný efekt špatné vedení. To znamená, že místo dvou bodů, který by červený měl získat, získá pouze jeden. Tady je ukázka rychlé spolupráce. Dejme tomu, že ji použil žlutý hráč a spojí se s červeným. To znamená, že mají dohromady pět figurek proti dvou modrým. To znamená, že de regionu získali tři body a dělí se je na půl. To znamená, každý jeden na půl bodu. A ve chvíli, kdy jsou tam půlené body, tak se vždycky zaokrouhle dolů. To znamená, že žlutý a červený by každý získali po jednom bodu. A na závěr jedna složitější varianta. Vidíme, že na modrý region v tomto případě působí skvělé vedení, takže všechny získané body vítězné se dvojnásobí. A navíc žlutý ještě na tento region použije rychlou spolupráci a spojí se s červeným. Takže jejich figurky se sčítají, takže mají pět dohromady. Mínus dvě modré, to znamená tři body. Krát dva je šest, a zároveň si je dělí na půl, to znamená šest děleno dvěma. Jsou tři body pro každého, jak pro žlutého tak pro červeného. No a nyní už znáte všechna pravidla. Věřím, že se vám videonávod líbil a taky věřím, že si užijete spoustu zábavy při hraní hry, jak dobře to u nás znáš, Pelřimovsko, Humpolecko, Pacovsko. Díky za pozornost a naschledanou. Hezký den.